je schvalovací tá. Si do bunkru někde, nebo kde jsme opravovali to brnčo. V kostele to tady bylo? Zkusíme to. Chudák celý. Můžetej. Tebole, tak kde to? Kde jsme to dělali? Jak to poznám? Opravovali. To taky nebude. Máme zadejli. Já je 15 aut, aha, tady, dobrý. Aha, jseš kluku. Tady. Thank you.
inventář nějaký nemám. Tak to je tady hodně. To je velký. No, jsem tu. Víš, to mě rozebral. To je free to play? Nech za odpověď. Jo, co? Jaký? No, tohle je vysílač. Ještě to je zadarmenko. 5 eurošek. Kolko? 5 euro? Kolko to má? Milion giga? Ne. 35 giga! Kevine, vole, braň mě! Akože čo tam, akože zbane si tuninguješ a také veci? Taky no. Niekde ve Švédsku proste, odehrávalo si to akože ve Švédsku proste okúpať sa proste robotu. To vyzerá fajn, kámo. To mňa sa asi kúpi má. Na to teď dosťahovať. A vím, že to vypadá fajn, to vypadá fajn. Hlavne to má. Žík Giovanni! Tak to nás ťahovať. Hej, tak mne furt... Nestrílej jak... Jaj, teď máš veľký, kámo, aha.
právě, že to je dobrý to, a jako on tam je ještě jako pár dělasíček, jako můžeš. Jaj, ty se zkusil vole do toho jo, ty jsi kokot. Počkej vole, hacknem ho. Hej, stůj robote. Už letí, letí, letí! Jo, Kevin už má, aha, on nemá, dobrý, dobrý, dobrý. Musa veze. Jakože sranda hrát multi jako toto. No tam si ještě můžeš nastavit obtížnost. Nějaké medium, ke tam dáš. Kam, ale proč tě nemůžu opravit, tyba, nechápu, proč tě nejde opravit. No a sbíráš prostě materiály, zbraně. A nemáš náboje, víš to. Jakože tam máš nekonečnou zbraně na ruka, alebo čo? Jak nekonečnou? A čo máš na ruky, jaké zbraně teraz? Jednu iba? Ne, tady mám pistolku. Tady, no však tady ti to můžu ukázat tady. Tady mám pistol, no, sapík, to je elektrická, to je raketomet, dalekohled. Tohle to je jakoby hackovací šipka, že když to na něj mrskneš, tak ho na pár sekund jakoby že ho hackneš, že prostě on, no hej, jasný, nebude funkční. Tady je ten druhý weapon, no a lékárnička, no. No a tam si můžeš nastavit ještě to, obtížnost, že prostě buď to, máš to myslím, že ze třech, nebo to standardně. No, že klasika. A pak, že tam můžeš nastavit podle počtu hráčů, že to můžeme hrát čtyři. A že se ti obtížnost bude třeba zvedat pomocí. No a vlastně začínáš tady někde na začátku, že jo? No a tohle to celý prostě procházíš. Máš určitý sektory, takhle tyhle ty mapy, co jsou. Jo, že tady takhle, prostě tady takhle, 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 takhle. No a plníš mise, máš. Main mise a side mise, jako vedlejší, že jo. Pak tady máš kolektáble. Jo, různý ty. Tutoriál, prostě co kde, co to. To potřebujeme to zahrát normálně, za pochodu. Jo, a tady prostě jak zabíjíš, když zabíjíš tyhle ty velký a pak tam jsou ještě takový ty
pojmenovaný, tak z nich padají všechny body a máš pak recepty a tvoříš si toto. Postavu, počkej, já nemám tady profil. Jo, já jsem takový, já mám tady tohle, to jsem já. Počkej, teda se vidím, ježišmarja, ty vyzeráš. Kolik to stojí, Starle, co? 5 euro. To je moc. No to musím zajtra cenu stahovat a potom to musíme zahrať. Jaj, to jsem tady na tom poli, no ty vole, tady bych se nazbíral, ty krávo. Tady je hovem teda. Je nejhorší je to, že ty si ještě musíš lidat váhu prostě. Tady jsi pak těžký, tak nemůžeš chodit. Ne. Jo, takže máš i určitý místo prostě pro ty věci, které můžeš odložit. Máš stolky, kde prostě to co pozbíráš, tak můžeš sešrotovat. S tou máš jakoby matroš. Kde je ten sráč? Tady je sonda. A jsem to vyvol. Tamhle, to je harvester. Vyhodím toho nebo parchanta. Tak do něj můžu našoupat nějaké věci. No i tak to budeme hrát. No potřebuji, no to jsou rakety moje. A já si jdem zahrát, čo teraz? Čo si jdem zahrát? Watch Dogs, čo jdem zahrát? Polivka, máš Battlefielda? Hej. Ideme? Chceš? Omej. Poď vole.
Čili já by... No asasina. Kalvatku, štvorku máš, ne? Jasné. Tak jdeme na štvorku. No. Dobré, tak jdeme. Máme pustit. Ano, musí trošku i zastřílat. Jaj, hořím! Ne, to bylo ostáč, vole. Aha. Ježiš, teraz mi napísal, že můžeme zombie. Nevypínaj to! Vedeme mať zombíkov asi. Tak to nevypínám. Proč bys měl hrát zombíkov? Tady toho idiota, ale mám málo. Kolik mám? 54, to mám málo asi. Kde je tadyhle? Počkejte, já si ho... Já se přeportím sem. Polívka. No? Já jdem hrát zombie s chalanmi. Jo, tak OK. Takže jsi to už vypal, nebo ne? To je zrádce. Dobre. Je no. Však aj dojdeme všetky tak. No ty, prosím tě. Dobre. Dobre. Tomu se dá věřit tak jak mě, no. Přesně tak. Čo, no? Dobre. Dobre. Čau tě zatiaľ, hošky. Čau. Ukažte, jak to vypadá ta hra. Zajímavě. Jo, ale tady mám kárku. Si na tom se dá jezdit. Aha. Ale já potřebuju... 120 korun to stojí, jo. To je 20 rohlíků. Nedá do baráčku, takže toho. Dá. Já jsem to byl v tom bunkru. V tom bunkru. To je nějaká velká mapa, nebo jak? Rozdělený na sektory. Postupně. Postupně. Kterým jsem byl v bunkru? Tady? Ne, to je kostel, já chci do bunkru. Kde jsem to byl? To bude neserte.
tady zase taky není, vole. A ty roboty. Co to mám za daily? Jo, pak tři auta už zničím. Destroy Wolfa. Melee weapon, to ty král. Defense mise. Bude repair, struktura, jo, během defense. Ty vole, kde jsem to byl, kde mi to opravil?
ale jak się normalnie granaty i wali. Tyle są w jednej rakiety. Tutaj to osracie potrzebują. Potřebuju 500 wartů. Šance 80%. Když vemu zbraně, rozsekám zbraně. Máme 89. Jo, už ho mám tady. Jo. Do prdele. Tohle je 20, paráda. 10. Musím něco odebrat. Tak, augmentata. Je tady. Takže. A 100% je málo. 100% je málo. Ale zkusím mu dát těch 80% aspoň.
chce mít, ale už to nechce 500, už to chce mít, no, jo? Dobré. Takže si dáme toto. Tady 13 raket. Tohle uklidíme, tohle. A odsaď si vemem MP granáty. Něco taky bude. A to taky něco bude. Vidíme, počkej tady. Filtr. Grenade launcher. Tak tam asi nic není. To nechce ty náboje. A už. Kurva. Sedm šedesát dva. Mám full metal. Máme full metal.
si odskočit, jo, hned jsem tu. Zkusit. Budem muset, ne? Střelovačka F7? Ne. Chvilka? Chvilka. Dobrý. A už je po mně. Střílej!
Dobře, Kevin! Dobře ty, dobře ty. Dobrá práce, kámo. Je vidět, že ty MPčka dělají hodně. Tak, máme nabito všechno? Máme. Máme. Tak. Kde máme dalšího? Tady je další. Nebo to je on? Jo, stop, to je už ten. To je ten... Wolf, že tady, ne? Asi. Oh! Je hovno, to je druhej. Je malej sráč, pojď. Jaj. Je hovno. Kde seš? Thank you.
wow. Dej ne. To je děvka, ty vole. Hořím, vole, hořím. Vidím, no. Jaj! Bych nechtěl být ve válce. Au, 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 au. Jste, vole, pojď, pojď. Udělo prd. Pane, utíkej, Peťo, utíkej, vole. Ty vole, ale čím teď? Tady ještě něco málo mám, tak budeme odstřelovat, no. Co se nedá dělat? Thank you.
ti dám ty. Až tak? Jo? To teda záživná hra, jo? Padlo to, o to je hlavní. Ah, defense base unlocked. Tady pozbíráme ty sráče. Osvobodíme Kevina. Co to zas jde za hovado? Ale tady by měl ještě někde ten velký, ne? No to jsme nezabíjeli. Asi nedám, to umlčím. Si dáme. Dáme sem. A toto. Sem teďkon. To je 89 jenom. Počkej, jak to zkusíme udělat takhle. Ale Kevina. Granáty.
Hovna, počkejte, já to zase odmítám. No jasný. Jasný, to tady je zase jak... No to musím naházet zpátky, ty vole. Zkusíme dát. Granáty zkusíme dát. Kam dáme? Na šestku. Jednička. Možná to dáme. Thank you.
Tak to jste překvapili, vole. Už bojuj, ne? Krásně se tady sek do džury, tak jsem ho ustřelil granátama. Tak, tady to máme vyčištěný. A jakým to jsme to byli? Počkej, čeho si dělej? MPčka. 7G7 smoke amp granáde. Schematik, počkej, schematik. Amo, ale... Ne, tady. Ne,
20. Elektromagnet pulze. Ale to je do toho velkého sráče, no. Smoke tu dáme, to se pak rozdrtí. Chceme rozdrtit. Teda kvality experimentálky, tak rozdrtit. Desátku to mám rozdrtit. Tak. Lidské. Jeden, dva. Vlastně si můžeme nechat, to můžeme někomu dát. Tak. Jdeme drtit. Ale moc toho nerozdrtíme, protože nebude místo. Už to nejde drtit. Počkej, to bychom mohli takhle zase udělat. Co si vemem? Lepidlo, vole, toho máme hodně. A plastiku máme hodně. Tak, dáme celý plastik. Takže rozdrtit. Thank you.
Filtre. Já vyběhnu ze psem, jo? Jo. To tady těžko bude. Co tady máme ještě? 89, no. A 120. Sátka a 762 mají obě. Takže co to tady ještě? Nějaký auto nemůžu zničit.
Zabitej. A už si dáme tady toho rusáka. Tak. Kde seš? Jaj, to je tady to, super, počkej, takže jde zase zpět nahoru. Vole, tam se nedá vylíst už nebo co? A už mě zmarčili, vole, a už to je v hežu. Pojď za mnou. Kevítku, pojď, Kevít, šup. Dobrý kabina, parfaký. Počkej, tě tady nemůžu nechat venku. Pojď. Pojď dovnitř. No tak pojď. Blbečku. No, halo. Sejmou mezi sebou. OK. A my potřebujeme toho rusáka, kde je tam. Co musím zničit tady ty parchanty.
oni se tam zabijí mezi sebou. Kevine, vole, ty tam zase děláš si, vole, co chceš. Nebo ne?
Tady máme dva. Nevadí, to pro dnešek asi zabalíme. Vrtneme se do bunkru. Kde jsme to byli bunkru? Tady. Co jsme pofarmili? No, to musíme něco pokraftit s těma, protože... Pojď opravíme. AG4, jo. Co to je zač? A ty vole, amo. AG4, ty vole, to neznám. To je ta ohýnek. Jasný. Automat, semi, anebo automat. OK. To si odložíme. Sáravit machine gun, ale to mám, ne? Mám? Můžu zdrtit. CM10. Mám jednou H5. Ah, tak jsem tu. Jo.
rychlo. A rozdrtíme zbraně. To je 7, to je 8. No, tam nedá. Nám bude chybět, kolik nám bude chybět? 16, 50, 58. Tady můžu ještě druhej. Jo, ale počkej, já potřebuji vlastně nejdřív. Co? Tady jedeme, v čem tady jedeme? Smile. Smile Fry. Extra damage. Extra damage. No. Kokotu, tyku a Lynxu. Do velkých 20% do velkých. Magazína. 100% větší kapacita na úkor, 200% nabíjení, to je vole docela poděl. Jo, přesnost vole na účel speed. Jasný. Počkej, tak co ty máš u sebe tady? To bys měl... Jo, protože tady jsi plnej, viď? 500, tak počkej, tak si dáme... Kde jsem to stavil? Tady. Ne, dole si něco postavíme. Dole. Trošku to tam zredukuje materiál. Tak.
Ne, já jsem šel do ty malý a chci do ty tady, do ty kurde. Hej, to si ještě tady něco postavíme, až děláme matroš. Látka, dřevo, dřeva máme hodně. Tohle máme taky hodně. Tady bude jeden. Nevadí. Máme takhle. Máme trošku. Tím tady uděláme zbytek. Trošku jim uděláme zmatek. A tady to uděláme odsaď. Ой, бабочку. Оно будет лимит, да? Файна. Jo, tak nic, takže to tady to dáme. Tady to uložíme. To máme. Jo, to potřebujeme. Jsi opravený, takže jo. Takže se loučíme. A zase zítra. Tohoto dílu. Zase zítra.